Sportzám nebo lezeš? Ty mě jste... Co? Ne, vyhrála jsem! Já si myslím, že tady končíme a... Ne. Čus, já jsem Joši Vrejka, dneska je Joši Vrejko z Minecraftu, dneska tady máme další Lucky Bloky a tentokrát poprvé smaky. Ahoj. A jo, jsou to teda první Lucky Bloky smaky a dneska tady máme Verlibí Lucky Bloky, které jsou teda úplně totálně nový, teďko ten nebo minulý týden nějak vyšly, což je úplně totálně super, úplně náhodou jsem na ně přišel. Dal mi to trošičku tady zabrat, pak je to tady furt ničila. Já nic, nemáš důkaz. Jo, to je pravda, to je špatný. Nicméně, si na těch Lucky Bloků by měly teda padat docela zajímavé věci. Měla by tam být dokonce nějaká bazooka, měla by tam být nějaký rybí ty meče a nějaký tři druhy armoru. Bude toho opravdu hodně a jsem na to hodně zvědavý, hlavně jak to na konci dopadne já versus Maky. A no. Můžu to rozbít? Dobře, tak si to rozbij. Tak nic, já myslím, že bude zase něco divného. Co to je? Nether Stara jenom, tak to je k ničemu. Nicméně, pokud se vám bude rýko líbit, nezapomeňte hodit like lidi, samozřejmě pokud chcete další Lucky Bloky tej smaky, tak to napište do komentářů. Jakže hýbeš tej hlavou, že nechceš? Takhle to nemá vejt. Já jim už radím. Ne. Takže tak, a když tady bude 800 lajků, bude to vážně paráda. Nebo se o toho rychle vrhnout, tady můžeme se portnout na naše liney a jo. Jsem fialová. Jo, právě jsem ti dal právě tu lepší barvu. Já mám modrou, nebo chceš modrou? Jo, ona už to ničí, hej. OK, takže jdeme se o to vrhnout, jdem na to, OK. Maky. Já ještě nic nemám. Ono to nic nestřílí? Ne, tak těm líp. To je divný, ale měla by to být nějaká skvidzůka, OK. Aha. No, Maky, pomoc? Ne, já tě tam nechám umřít. Já ještě nic nemám. Co se sakra děje? Nevím, já ještě nic nemám a umírám. Já jsem se spavnul na konci, vážně paráda. Počkej, Maky, já jdu k tobě, jo? Jo, aha! Aha! Jo, proč se zapaluješ? Já nic, nech mě! Boha můj, hrozný. OK, jdeme dál. Protože jsem dostala nějakou věc a jsou to iron ingoty. Jo. S tím vyhraju normálně. Já mám být nějaký... Aha, další jsem dostala. Jo, já mám vodu. Aha. A hodně vody. Další. Proč dej hodně vody? Já jsem zatím nic nedostala. Já teda taky zatím vůbec nic nemám. Už mám diamanty, jo, ale stále nic. O, krakenzuka, cože? Hot pocket krakens in of hand. Ale v ono mě to nezabíjí. Zabav. Tak už jo. Ne, ty jsi mě zabíjí. Proč je tady zase voda? No to, Vašku? No? Já jsem někde na pláni tady... Já bych ti pomohl, ale... A nechceš mě porno? Já jsem ve vodě! Já taky, já pluju úplně ze spoda, nahoru po vodopádu. Počkej, typ Makoušek, Kvendalimu, tak užij si ho. Možná bude po mně furt, ale... Zab ho! Nezabiju! Proč mi bereš Lucky Bloky? Jaha, to je tvoje? Jo. Jaha. Sorry. Hlavně... Já bych potřeboval tady tohle se zbavit, Maky. Já tě tam nechám. Já nemůžu ho ničím zabít, já nic nemám, chápeš? Proč nic nemáš? No nic, já mám, hele, koukni, co mám, jo. Jedna věc, druhá věc, třetí. Prej čtvrtá, ale aspoň máš diamanty. Třetí, jo, nic jinýho nemám. Ale tak pojď nahoru, tady tohle ten cápek aspoň za náma nepůjde, protože já mě v té vodě. Nepojď se mnou, to byl můj ochránce. Hele, šup, tudy. Tvůj ochránce? No samozřejmě. Přede mnou, viď? No samozřejmě. Sakra, proč je tady všude ta voda, to je hrozný. To jsou Lucky Bloky ve vodě, boha. Co? Jo. Zase mi tady něco zabíjí, paráda. Co Maky, co se děje? V pavučinách. Tady jsou samý pavučiny. A já nevím jak dolů. Já jsem se potom na tebe. Sakra, tak toho no, to je... No to bych nedělala. Dobře. Udělal jsem velkou chybu. Já asi taky myslím, počkej, ale už vidím svůj Lucky Block. Ale nemůžu tam, je tam voda. Co teďko, sakra, jako lidi, se přiznám teda jako vůbec nevím. Dělej takže si, počkej. Chceš. Ale já se odsud nemůžu dostat, že Gamemode jedna, čus, vyletím. Ježiš, kolik to tady máš? A nechceš mi to rozbít? Ne. Cože? Takže. A už mám zbraň?
ale už máš zbraň. A co máš? No neukážu ti. A proč mi to nechceš ukázat? Protože to je překvapení, protože mě budeš závidět. Hele, já jsem spavnul zase nějakýho toho soulase a on se spavnul do bloku, takže možná umře. Ne, on z toho vylez. Jdi do hajzlu! Prosím. Já moc spadnu dolů. Já už budu kousek, už jsem skoro na konci. Ještě tak 10 pavučin přede mnou. Lidi, co je tohleto za logiku? Furt se spavnu v blokách. Já v pavučinách jsem stále. What the f... Stále v pavučinách. Furt má... To jsou tvoje blesky, že jo? Nejsou, já jsem furt v pavučinách. Tak kdo tady furt dává ty blesky? No já ne. No asi jo. To není bouřka? Ne, není. Co se sakra furt děje? Já jsem stále v pavučinách, já nemůžu nic dělat. Co s tím furt s těma pavučinama tam? No jsem v pavučinách prostě. No já jsem zase v bloku. Závidíš mi moji pavučinu? Nebo jo, závidím ti pavučinu. Boha můj. Ježíši, prosím, a to, co to je? Zase nějaký co? Nejdu ani rozbíjet. Hele, jo, konečně mám sword. Mám verlibý sword? Aha. Co? Co tam brečíš? Furt jsem v pavučinách. Furt jsem v pavučinách. Krakenš... Počkej, můžu střílet? Nemůžu střílet. To by mě zajímalo tyhle ty pocket krakeny, kde máte sakra jako získat, to fakt jako nevím. Maki, proč teď začal všechno hořet? Nevím, já jsem v pavučinách. A nejde mi ty ani rozbít... Ty jsi furt v pavučinách! Nejde mi ani rozbít prostě nic. Ježíš Maria. Je? Jo! Jsem se dostala ven, ale je tady všude voda. Proč je tady všude voda? No, já jsem to tady fakt říkal, že všude jsou to, všude tady je voda jako. Ale aspoň tě nevidím. Berte hej, to jak pozitivně. To je hnusný jako. Berme to pozitivně. Ty seš hnusná mě. Boha. Já tady mám pod sebou. Na mnou je láva a já jsem ve vodě, co mám dělat? Máš lávu všude? Jo. Co? Teče mi tady láva a mění se v kabl. Hápala jsem. Počkej, já jsem schválně kouknu, co se tam sakra děje u týmáky, protože tohle to mě docela dost zajímá. Co? Já nic? Dobře, chceš portnout? Ne, v pohodě, už plánu nahoru. Dobře. Já jakože jsem přímo tady na té části jako... v pohodě, já jako nepotřebuju něco hackovat jako ty. Já ani se hacku. Ne, vůbec, No nehacku. Ne? Ne. Ne? Ne. Takže jsi nelítal? Ne. Co jsi tím jistý? Ano. Opravdu? Ano. Na 100%? Jo. No dobrá. Boha. Ty nechci, já nevěřím. Jak jsi hackne, ti nevěřím? Bože můj. Okej, okay, ale nicméně tady zůstala jsem nějaký goldy zase. Jako já... What? Skvidi. Už tady se mnou i plavou. Jo, ty já jsem tady taky teda měl, no. Ne, zase nějaký ten soulas, boha. Oh, já ho zabil! Okej. Okay. Už jsem v dalším patře. Který je vlastně celý pod vodou. No všechno je tady pod vodou. Jo, uvěznilo jí to tam pěkně. Ne. Umírám. Jako jsem zvědavý, kdo bude teda jako ve finále, tak jako první ve finále. První ve finále, první ve finále, vtf. Tohle lepší. Blade of Salmon? Co? To je jako... Já mám vážně lososovej meč? Fakt? Ne, já jsem zase dolů. Portneš mě, prosím. Pak, že někdo nechce hackovat? Já už to nechci plavat zpátky nahoru. Koukej, já mám lososový meč, Maki. Fuj. Jak fuj? To je to nejhezčí, co můžeš kdy v životě jako potkat. No to určitě. Jo. Vážně zase diamanty? Co se sakra jako děje tady, když dáš dvakrát za sebou diamanty, to fakt nechci. Okej, okay, irony. S tím jsem jako napřed. Ne. Ne. Já už to vidím před sebou úplně. Ne, prosím. Dobře ti tak. To háje. Ale diamanty. Ty na mě nejseš hodná. A proč bych měla? Oh, tak tohle ten je ještě lepší. Co? Přesně?
Já ti to nebudu říkat, co jsem právě dostala. Ještě mi budeš zase závidět. No ale jako nechci říkat, já jsem ve finále. Dobrý. Ježišmarja, já už taky. Já už taky, ne. Ale proč tady máš všude vodu a vlastně ta pavučina spadla? Hele, já vůbec nevím. Je to zvláštní. Měl bych si možná dát méně asi nahlas zvuky, jak to teda tak vidím, no. Dobrý, je to v psajku. Dostali jsme se sem, ale teďko se musíme, jo, teď jsme se měli dostat přes tady toho, že jí bylo... Ale čo se sem dostala já, počkej. Ježišmane, co to je? Jo, já mám tohle. To já to mám taky. Ne. Zase mě, to. Zase mě portni, viď? Jo. No jo. Tak jo, pošlu jsem tě. Ne, a to je na jeden hit, ne! Očkej. Mám i krásný takovýhle. Ukaž. Jo, to mám taky. A máš i takovouhle? Já mám teď jednu tmavou a jednu světlou. Jedna má damage 80 a druhá 100. Aha, tak to druhou světlou teda nemám. A kam teď? No teďko bychom se měli portnout do arény, ale jakože tady všude je voda, tak je to pěkně vajzu, hej. Aha. No, takže jak to uděláme? Máme tady někde nějaký dřevo? Prosím, že bychom z toho dřeva vykraftili. Ne. Jako mám kvarc, mám fialovou vlnu a to je vše. Aha, tak to jsme pěkně v hajzu, takže Gabi mu jde. Počkej, tady je ten. Krafták tam je, no. No, teď já si jdu už stavět. Já žijem, že bych si teda jako vzal aspoň teda button a který bych tam teda placenul a by jako možná mohl fungovat, víš. Takže takhle, jenom problém je teda to, že jo, tak z toho kvarcu, tak tady uděláme trošičku, akorát dáme pryč tu vodu, tak, díky. Button, a jo, jsem tam, smažní ten button a máme to, tak, super. Ježiši, láva. Co? A můžeme být rádi, že tady i tady jakože není voda, tak můžeme být rádi. Nepovídej, že ne. A čemu je tohle červený? Já vůbec nevím, já jsem to teda taky dostal, Kraken Shard. Já mám tady nějakou tu Kraken Zuku, nějaká to, ale nefunguje to, protože nemám do toho munici, což je teda pěkně na prd. Divný. No, prismy bodky jsou 3,5, 4,5, takže to je všechno lepší. Dobře, takže já mám na sobě takovýhle novej armor, který je teda z prismarínu, z dark prismarínu jenom. No. Ale ty máš, koukám, i diamantový věci na sobě, což není moc dobrý. Mám full a ty určitě taky ne. No ty máš diamantový ale věci. Na co? No, to bude lepší určitě. No, nicméně, já tady na svém spawn pointy, aby se stejdyš tak teda jakože sem portly a... Proč furt za mnou lezeš? Ty mě chci... CO?! Ne, vyhrála jsem! Já si myslím, že tady končíme a... Dobrý. A čupka. Jsem spokojený. Ne, dáme si teda nějaký teda jakože v uvozovkách souboj, který teda bude o tom, že kdo nás hitne, kdo koho hitne dřív. A nebo jo. Si dáme tu zbraň. Se sekerama, jo, myslíš? Jo. Tak jo, tak pojďme se sekerama, jo. Jdeme se na to vrhnout, protože jako ty vedlý beastwordy jsou fakt jako na jeden hit, jo, takže to je fakt zbytečný. A tohleto. A nebo? To taky. Sakra. A nebo tak, jestli chceš, tak si dej tu rybu. Já budu mít tu rybu. A kolik má damage? 10. Ok. A ta tvoje? Já řeknu. Řekni. 12. Sakra! A tak doufám, že budu mít lepší armor, tak uvidíme. Jdeme na to, 3, 2, 1 a pojď paky. Já se nemůžu trefit. ty máš i poison! Fuck. Jo! Jo, víš to, že mi to vůbec nic neubírá? No. Co tobě? Jakože jo, něco jo, ale... Já se nemám trefit. Taky málo, mě spíš ubírá teda ten poison teda. To hajzlu, no tak! Já se nemám Pašku trefit, takže já si myslím, že to vyhraješ. Ne, mě zabije ten poison, že jo? A ubírá ti to něco? Jo, už jsem skoro mrtvá, prosím tě. Já už mám jeden... Jo, mě zbude 4 srdíčka! Tím, že má teda jako lepší, no dobrý, jde v pohodě. Já to čekal, to je v pohodě. No, nevadí, lidi, ještě předtím, než to dneska ukončíme, já chci zkusit...
můžeš povídat v pohodě. Jo, chci zkusit to, aby jsme si naplnili tady tu squizuku, nebo tu krakenzuku. Chci vidět, co z toho bude padat. Počkej, Maky, já si vidím teda game mode, protože tam jsou teda nějaký speciální věci, které jsou teda jenom v tomhletom módu. Koukám, pocket kraken, anebo pocket squid, takže to jdeme rovnou zkusit. Chci si zkusit tu druhou věc? Ne. No, že by si jako mohla, no, ne, no, vem si tohle. Squizuku, vem si to. A tohle to si dej do inventáře a dej to do, najď na to a dej F-ko. Víš, jak myslím. Abys to měla takhle v druhý ruce. Když to budeš mít v ruce, tak to dej F-ko, to druhý. Tohle je F-ko? Ne, v obráceně. Takže... To jsi ale neřek. Tak, a teďko to zkus spálit. Jo. Takže já mám blindness. To není moc dobrý, Maky, a já vůbec nic nevidím, prosím tě, nestřílej to po mně. Já nic nevidím! Dobře ti tak. Bože můj. Ale ten blindness, furt mi to přidáváš. Kdy jsi tady, jo, takže pozor. To beru, tohle je lepší. Maky, kde seš? Proč to furt bude střílíš do prd... Vedle! Kde seš? Vedle! Kde seš, vedle. Boha? Fajn, naštval jsem se, kde jsi? Nevím, kde jsi, ale. Jo, jasně, pojď mi zabít. Počkej, zkusím to teda a... To je dobrý, kraken. To je dobrá zbraň, si myslím. No, nicméně lidi, a já si myslím, že pro tohoto videjko to bude asi krásně stačit. Doufám, že se vám videjko líbilo, doufám, že mi za chviličku odezní blindness, pokud to Maky po mně zase nebude střílet. Pokud se vám videjko líbilo, zapomeňte like a pokud chcete další pokračování tady s Maky u nějakých jiných lucky bloků, kdy už po mně nebude střílet nějaký tady sépy nebo co to je. Já si myslím, že by to stačilo, už se tady nemusím v životě objevit. Jo! Takže uvidíme se někdy příště a zatím se mějte. Tak jo, čus!